Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Oh, it's time for Christmas. Oh, it's time for us. Oh, it's time for Christmas. Don't you know? Ahoj, vítám vás u dnešního vlogmasu. My dneska máme úterý. Což znamená, že nás bývá jenom týden do Vánoc. Týden, chápete? 7 dní. 7 dní. Tak. Holky teďkom byly asi tak, nevím, 15 minutek. Oni se zavírají, tady v tom jejich, jakoby v té herničce. No něco na mý nervy, ale neslyšela jsem žádný křik, žádný rány, nic. Byly tady hrozně potichu a hodný. Hráli se tady s plišákama očividně, protože to tady máme trošičku binec. To je mimochodem jedna z věcí, kterou bych chtěla dneska udělat. A to je zase tady dát do pořádku ten koutek. Protože teď pár dní jsem to tady vůbec jako neřešila. Holky se tady hrály, dělali různé věci, kraviny a tak. A je to tady fakt tak jako všelijak jako přeházený. Takže to je věc, co bych chtěla dneska udělat, aby jsme to tady měli, nebo aby to tady holky zase měly hezký. To je jedna věc. Druhá věc. Venku, ježiš, to je hnus, já jsem ještě nekoukala asi ven. Vidíš to? To je hrozná mlha, viď? To je blé mlha, no. To je hnus. Já jsem dneska chtěla klasicky se jít jako projít, to je jasný. Ale chtěla jsem jako vždy mít nějaký cíl cesty. No, máš miminko? Máš mimi? Jo. Miminko? No a jako vždycky jsem... Super. Jako vždycky jsem chtěla mít cíl cesty. A tentokrát to mělo být tady jedno jakoby, já nevím jak to nazvat, ono to je prostě takový jako dekorační obchůdek, mají tam různý jako kytky, ale mají tam svíčky, hodně tam prodávají právě Yankee Candle a spoustu hrozně jako různých věcí, takový to úplně jako takový ten hrozně příjemný obchůdek, jak úplně se řadete, musí být úžasný pracovat. Ale zároveň po 10 minutách, co tam jste, vás už bolí hlava z těch všech různých vůní teda, jo. Ale je to takový hrozně jako příjemný obchůdek. Tak tam jsem si, bagr, tak tam jsem si právě říkala, že bychom zašli, protože já bych chtěla babičce koupit ještě k Vánocům. Já mám pro ní jakoby jednu věc a ještě bych chtěla koupit jenom nějakou maličkou svíčku. Máš bagr. A ukáž, jak bagr je na zemi. No zády. No super, paráda. Takže chtěla bych koupit nějakou maličkou svíčku. Já ji snad kupuju asi vždycky nějakou svíčku, ona je má jako ráda. A přijde mi, že sama si je takhle jako nekupuje. No takže minulý Vánoc jsem právě taky dávala, si pamatuju. No a máme teda 8:45 a přemýšlím, jak to uděláme, protože jakoby od 12 dál už je to takový, že holky tak jako usínají a to odpoledne je už u nás takový dost jako ospalý. Včera právě Maxinka usla v 11:30 a spala tyjo do... No spala 2,5 hodiny, ano. Spala myslím do 2, 2,5 hodiny. No a Aurinka spala právě od 2. Zaječice. Aurinka právě spala od 2 a spala do 3:30. No a pak jsme šli vlastně už, pak jsme se jako najedli a šli jsme ještě naproti taťkovi. Takže ty odpoledne jsou u nás takový, jako že už se toho moc neudělá, takže ty dopoledne jsou u nás takový nejvíc jako na takovýhle akční jako věci. No a máme teda asi 8:45, jak jsem říkala, a já teda přemýšlím, jak to uděláme. Protože já bych chtěla, dneska chci dělat ten vývar, já jsem říkala, že ho budu já v neděli, ale já jsem v sobotu pekla sekanou a ta nám teda zbyla na neděli, dokonce i na včerejšek. Pak jsme včera jsem dělala ještě kuřecí v tortile. To bylo hrozně dobrý, to mám ráda a děláme si to taky jako málo kdy. No a potom jsem ještě v sobotu dělala, tyjo, jsem pekla dvoje různý jakoby druhy muffinů, ale jedny čokoládové byly výborný. Ty druhy nejsou tak moc výborný teda. A dělali jsme i ty perníčky. To nevím, jestli dneska stihneme ozdobit, uvidíme, jak vyjde spánek. No, takže já jakože to dopoledne bych chtěla využít nějak nejlépe i na tu procházku. A co ještě, tak já bych chtěla, to když tak jako nemusím dneska, ale my půjdeme asi jak, my bychom šli, no vlastně nešli bychom kolem. Tak můžeš. A chci vyzvednout totiž tady v jedný zásilkovně, mám ten dárek pro manžela.
Tak to bych, a to když tak můžu vyspadnout jindy, to nevadí. Tak já si myslím, jak to uděláme, možná se nějak dáme dokupy a asi bychom rovnou vyšli, no, pro tu svíčku. No, to k tomu nepatří, to tam je navíc, viď? To patří jinam, tak půjď, já to dám pak jinam, jo? No, tak slyšte prasátka třeba, jo? No, takže to asi bude úplně nejlepší, no, protože no, to pak uteče hrozně a najednou už chce spát a už prostě jsme v tom kruhu. No, teď se často povedlo to, že spali společně, ale to musí Maxinka usnout až po tom obědě, třeba až v jednu, v půl druhý, aby se chytla s tou aurou, jako ve stejný čas. To je úplně nejlepší. Ale třeba včera se tak nepovedlo a právě to byl takový jako maraton spánku vždycky jedný. Tak uvidíme, jak to vyjde dneska, no, ale vidím, že jsem hrozně rozkecená hned na začátku. No, omlouvám se, ale to je tak, když nenatáčím každý den, tak prostě mám co říct. No, co? Ale jinak včera, prosím vás, nebylo opravdu co natáčet, my jsme opravdu jen se válili. My jsme ten den měli takovej válecí. Pak jsme šli teda taťkovi naproti a prošli jsme se hezky venku, bylo příjemně hrozně, ale jinak jsme se válili, holky teda, jak jsem říkala, spali celý odpoledne, takže to bylo fakt takovej, šišmarja, takovej hodně, hodně línej den. No, takže holky tady staví pucle a já bych teda si šla asi pomaličku připravit. A aby jsme vyšli, no. No to je skvělý. Slepičky. Kravička. No, já tady zkusím nechat. Uvidíme, jak to projde. Co je? Neprošlo to. Co pak? Tak staví pucle. Já za chvilku přijdu, jo, Aurí? To já tím postav. No, prostě dokud, jako pokud si tam zalezou oni sami, jakože i Maxinka, tak je to v pohodě. Tak je to v pohodě, hrajou si tam, jak říkám, třeba 15-20 minut, absolutně mě nepotřebuje. Ale jakmile jakoby jsme tam všichni a já odejdu, tak je to problém. Já prostě odejít nemůžu, ona může sama ode mě, já od ní ne. No, protože pak je úplně, úplně klid, klid. Jsem tady, nikam nejdu. Klid. No, koupíme babičce, vlastně prababičce, koupíme prababičce nějakou svíčku. Vybereš nějakou? Jo. Vybereš. Tak my už jsme teda venku, očividně. A je teda fakt hrozná mlha. A úplně takový ticho. Nikde nikdo. Takový zvláštní, jakože vidíme. Nevím, tak 20 metrů dopředu vidím a pak už nic. Fakt jako vůbec. Takový zvláštní. No a ani nevím, kolik máme. Podle mě máme 8:45, možná 9. A my teda vyrážíme směr svíčka. Aurí? Ty ráda jezdíš na motorce? Jo. Jo? Tak pojď. No tak my už jdeme domů. Já jsem úplně vyřízená. Jakože úplně. Tady mám nákup, který mi klouže neskutečně dolů. Podle mě mi každou chvilku spadne z ramene. A tady mám ten dárek pro manžela. A ne, je to zabalení mnohem větší krabici, než by bylo potřeba. A s tím jsem prostě tak nějak jako nepočítala. Já jsem čekala, že to tady dám do té tašky. A bude. A ono jako ne. Takže je sranda. Holky jsou naštěstí hodný. Takže uplatila jsem obě lízátkem a jsou fakt hodný. Takže jsem aspoň za to ráda. No a já se vám ozvu doma, protože asi padnu. Asi padnu. Určitě. Určitě padnu. Takže jsme doma. Já už jsem to fakt vzdávala. Jsem totálně podrovnaná. Jakože úplně. Ty vado. No, máme momentálně 10. Aurí, prosím tě, nesundávej tu to naší hlavu, a jí to pak sundám. Botičky můžeš sundat. Potičky zvládneš.
Tady je Líza, no. Ona ho moc neblízala, já vím. No, takže. Máme 10. A já bych chtěla tak půl 11. až 11. No, spíš půl 11. Začít dělat ten vývar. Nebo tak já jsem myslela, že začnu hned kon, ale já se úplně celá klepu. Já potřebuji chvilku pauzu. Já se vás také položím na nohu. Ty vado, já jsem úplně fakt vyřízená. Tyjo. To mám ještě hled a žízení, tak opravdu jsem tak úplně taková rozklepaná. No. Ale jsem rád, ano. Jsi kulka. Jo. Pustím. A, ale jsem fakt hrozně ráda, že mám všechno vyřízený. Všechno, co jsem potřebovala, je vyřízený. O, jediný co, tak mě ještě přijde jeden poslední dárek pro naši starší slečnu. A ten mi dorazí zítra a ten mi ale přiveze jakoby DPDčko nebo PPLko, nevím, to je jedno, prostě domů. Takže ta už nemusím nějak zařizovat. A to bude úplně všechno. Já už jsem jako měla všechny dárky, že já už jsem vám to i natáčela, ale pak ještě mě prostě napadlo jakoby taková maličkost. No a jo. Takže to a bude to všechno, no. Takže to jsem ráda, že mám teda vyřízeno a jenom ještě pak musím asi přes víkend dobalit ten zbytek, že jo. Mně chybí asi tři dárky ještě z minula a pak ještě asi teda dva nebo tři teďko jakoby nově. A bude hotovo. No a teď bych se chtěla teda vrhnout ten vývar. Tak já teďko jenom fakt se musím trošku probrat. Já jsem byla ještě v tom obchodě, jsem tam koupila něco, takže teďko holkám ještě asi něco dám. Jako sváčů a ať nemají hlad, hlavně teda. Ne, že oni by teda někdy strádali tomu. Ano, miláčku? Chceš se vyjádat do té krabice? Podíváme se, co... Ne, neberi. No, to vám teda neukážu, protože manžela naše vlogy kouká, že jo? Takže to vám neukážu, ale my se jdeme podívat. Já ti něco dám. No, my se tam jdeme podívat, ať se podíváme, jak je to krásný. A jdeme si něco dát jídlu. A potom bych vás s sebou vzala, až budeme vařit vývar možná. Uvidíme, znáte naši situaci, když se vaří a situace s touhle slečnou. No, taky chceš něco dobrýho. Tak my si dáme něco dobrýho. A potom začneme dělat ten vývar. No, takže. Mám tady takhle obě. Mám tady teda takhle obě. Uvidíme, jak to půjde. Každopádně já už jsem se teda dala dělat kuřecí maso. Už se mi tam psali, že tak cca půl hoďky. Takže cca tak půl hoďky ho tam budu vařit, ať vnikne. A pak tam přidám teda zeleninu, dochutím a nechávám pak povařit. Každopádně já jdu teda krájet, ať to mám co nejdřív, dokud má dobrou náladu. Než mi tam vybrakujou celý chladník. This city has a special morning voice. Speaks to me through an open window. Masquerading as noise. 10 million people waking up. No, takže zelenina nakrájená. Všichni máme všechny prsty, že je to v pořádku. A jsou vždycky takový tvary, jak jedu rychle, tak to tak nějak krájím, že je to jedno. No, maso se vaří, takže to teď necháme vařit. A tak za, já nevím, 15 minutek, 10 možná minutek, bych tam přidala teda tu zeleninu. Pak to budu vařit ještě tak 20 minutek, různě ochutím. A pak to nechám ještě chvilku prostě jen tak jakoby povařit. A uvidíme. Uvidíme. Mamka má taky pití. Chci žádat cink? Cink. Cink. Taky. Cink. Taky? Cinkla si? Pěstí? Cink. No? Tak pojď dom. Teď chceš se teda chvilku nic nebude, víš? Tak? Chceš tady hačat?
Doktor Hečej? Moje dvě slečny! And if I stumble and fall, if I make a mess of it all, remind me, babe, and I will do my... Tak my máme momentálně 11. Takže ještě to tady chvilku nechám a hoďka myslím si, že je úplně ideální. Už to chutná moc dobře, všechno je měkký. Takže budeme pomaličku jíst a fakt už se těším, protože opět to posledních, tak nevím, 15 minut tady stálo za to. Vidíš, Voune? Za obě nohy. Nechoď tam. Nedupej na ní. Auri, nedupej. Mama, jaký? A jako nemůžu ho pít pořád, protože já docela piju kafe a ještě ten černý čaj to prostě vůbec jako nepí, protože to je strašné jako nálož pro to tělo kofeinu a prostě odvodňuje. Tak my máme 2:15. Aurinka, Maxinka akorát usnula. Konečně. Ona už asi tak hodinu tady úplně padala, ale furt dělali kraviny, takže vůbec nechtěla. Tak teďkon ke mně tak se dopazila, lehla na mě a spala, takže úplně super. Akorát je to taky úplně to uspávání vždycky tak hrozně jako unaví mě. Tady chci poklidit. Jo. Chci tady poklidit a chtěla bych teda poklidit ještě rychle i tam u holek. A pak vlastně nic extra dělat nemusím. Dobrala mi vlastně pračka, tak tu si pak chci připravit. Ale nechci to zapínat úplně hnedkon, protože ono to je docela hodně slyšet. Tak třeba to zapnu až třeba tak za hoďku a půl, až se trošičku jako vyspí Maxi. No a všechno teda udělám, dokud spí. Doufám, že se mi to všechno povede, všechno to stihnu. A taky doufám, že minimálně třeba hoďku a půl spát prostě bude, no. Takže zase se budeme snažit být trošku tiší. No, ale a oni se mi právě pustila pohádku, protože jsou jako, jak říkám, skoro dvě a myslím si, že by taky mohla jako zabrat. Tak uvidíme, no. Tak já ji tady nechám pohádku a budu se tady vhnout teda na úklid. I'm
máme 15:30 a Maxinka spala... Maxinka spala teda, počkej Ori. A Maxinka spala teda hočku a 15:45, tak nějak. A my teda pro dnešek se asi budeme loučit, protože já jsem přes ten její spánek nic nezvládla jinýho, protože Aurinka mě chtěla u sebe, stavy. Aurinka mě chtěla u sebe, takže ten pokojíček uklidíme když tak zítra. Ale uklidíme ho fakt jenom tak v rychlosti, protože zítra nám přijede návštěva a určitě holky udělají vedle bordel. Takže to budeme takovej rychlo uklid. No nic, tak my se s váma loučíme a doufám, že se vám dnešní vlog slíbil a těšíme se na vás zítra. Mějte se krásně a ahoj. Papa. Bye-bye.